Vítejte u dnešního videa, kde se podíváme na základy vyřezávání ze dřeva. Vyřezávání je kreativní a relaxační umění, která vám umožňuje vytvářet praktický, ale i umělecký díla. Ať už jste začátečník nebo máte nějaké zkušenosti, toto video vám ukáže tipy a rady, jak začít nebo se zlepšit. Abyste vytvořili něco dobrýho, tak budete potřebovat taky dobrý nářadí, hlavně u dlátek, u kterých je potřeba, aby byly pořádně ostrý. Takže na nějaký dlátka za stovku zvyše můžete rovnou zapomenout, protože vás od vyřezávání maximálně tak odradí. Čím kvalitnější a čím víc druhů budete mít, tím obraz bude víc propracovaný. Ale pro začátečníky bude stačit i nějaká sada. Já doporučuji sadu od Narexu s názvem Start. Je tam 5 tvarů dlátek, včetně dřeva. Stojí přibližně 1400 korun, což není za stolik peněz. Tohle vám na začátek bude stačit. Kromě dlátek je taky dobrý si pořídit nějaký brusný papír nebo pilníky pro finální úpravu dřeva. Další dobrá věc jsou svorky nebo svěrák na uchycení dřeva. Práce bude tak pohodlnější a efektivnější. Potom ještě papír, tušku nebo fixu. A to nejdůležitější, představu, co budete vyřezávat. Ať už je to třeba lžička nebo Pokémon. Abyste mohli něco vyřezat ze dřeva, budete potřebovat dřevo. Ale dá se taky vyřezávat z kamene, z líny nebo plastelíny. Každopádně to pořád o správném nářadí. Jako dřevo se nejčastěji používá lípa nebo ovocní stromy, jako je třeba třešeň, švestka nebo jabloň. Na exteriér se používá nejčastěji dub, modří nebo ořech. U dřeva do interiéru je důležitý, aby bylo suchý, pak se do dřeva líp vyřezává a tak je tolik nepraská. První si dřevo připevním ke stolu nebo vezmu do ruky. Při vyřezávání v ruce si hlavně dávejte pozor, ať se nepořežete. Nikdy neřežte proti sobě a ideálně použijte chránič na palce anebo rukavice. Pak si tuškou načrtnu to, co budu chtít vyřezávat, z vrchu a taky z boku. Pak si vezmu nějakou pilku a odstraním si hrubý dřevo. Ale pokud to bude něco menšího, tak mi bude stačit dlátko. To vytvoří takovou kostku, na který pak budem pokračovat. Při vyřezávání obrazu si nejdřív vyřežu obrys. Pak to, co mi zbyde, tak si rozdělím na patra. Třeba u tohle obrazu hlava má jedno patro. Tady ta ruka s kabelkou, to je další patro, tak stejně i ty šaty. A takhle jsem si to rozdělil podle obrázku, který jsem to vyřezával. Takže první patro bude to, co je nejblíž. Všechny ty patra mezi sebou musí navzájem navazovat. Jestli vás zajímá podrobnější popis dalších obrazů, tak se podívejte určitě na další moje videa, protože to tam mám přímo natočený a ukázaný, jak to vyřezávám. Každopádně princip vyřezávání je pořád stejný. Musíte odstranit přebytečný dřevo. Vyřezávání chce roky a praxe trénování, aby to začalo nějak vypadat. Ale to neznamená, že vyřezávání si nejde užít. První bych začal na menších zvířatech a pak bych přecházel na složitější, třeba nějaký figurky. Každopádně to chce trpělivost a vytrvalost, jinak to nepůjde. Vyřezávání jde trénovat ale jinak než vyřezávání. Třeba kreslením nebo tvarováním různých objektů z plastelíny nebo z líny. Hlavně při vyřezávání motorovou pilou je důležitý se na sochu pořádně připravit, třeba si ji nakreslit anebo ji rovnou vymodelovat. Jak je to pak škoda dřeva a peněz. Dá se také naučit vyřezávat slavy, ale chce to zkušenosti, které naberete časem. Studiem anatomie, třeba u lidského těla. Tam musíte hlavně taky znát proporce. Jestli se ti líbí můj content, tak budu rád za like nebo komentář. Nezapomeň mi dát odběr, aby ti další neunikly. Díky. Dívejte se na dílo z blízky, ale taky z dálky, protože může vypadat jinak a může to opticky klamat. Když hledáte nějaké předlohy, použijte 3D software. Já používám SketchFab. Mějte místnost při vyřezávání dobře osvětlenou. Jestli budete vyřezávat po tmě nebo si na to budete stínit, tak je dost možný, že vyřežete něco, co nechcete. Dejte si na čas, není to závod. Jestli něco uspěcháte, nemusí se vám to vyplatit. Neporovnávejte se s ostatními. Na jednu stranu je dobrý si porovnat nějaký tvar soch, jestli odpovídá realitě, ale neporovnávejte se jako řezbáři s jinýma řezbáři. Jinak je to cesta do pekla. Každý má jiný styl a trávil na to jiný množství času. Zaměřte se radši na sebe a snažte se to své dílo přiblížit co nejvíc k realitě.